Můžu? Jo. Eva Jandáková, moje postava, je velice výrazná a originální. Řekla bych o ní, že je to nacistická Gerda, tak trošku. A velice se těším, až si zahrají na Ostru na živou barce ve čtvrtek a v pátek. No, takže postačka je docela dost vtipná. To, co musím říct. No, co bych řekla dál. Má tam hodně věd, hodně zajímavých věd. A dál nevím, no. Už můžu? No. Tak Naděnka Jandáková, jo, je to středoškoláčka, která miluje seriál Žena za pultem. Je na praxi, kde zažije největší zklamání svého dosavadního života. A jejím vzorem je její matka. Já hraji takovou až pohádkovou babičku, ke které přijíždí její milovaná vůčka. A moc rádi spolu pijí čaj. Tak Martin Jandák, syn, který už má plný zuby své matky, sestry, a vlastně všech okolo až na jednu. Luděk Srneček je mladý, krásný, nadějný, talentovaný, navoněný dramatik. Jsem Liduška Konvičková, přijela jsem do Tvaldova studovat se medicínu. Miluji Pepička Laufra a nebaví mě zdejší sousedí, protože jsou fakt divní. Mami, co ten taťka furt chce? Mám, nechci nic říkat. Teď o tom vůbec nic nebylo v rozpisu, ani psanýho. Já jdu pryč. No tak řekněte tam něco, kvůli tomu jsem koupil kameru. Jano, vrať se tam. Simono, řekni něco. Viktore, jsi směšný. Simono!